Dobrý den, dovolte mi, abych vám představil kvalitní koženou sedací soupravu Rianu. Jedná se o, když jsem řekl, nadčasovou sedací soupravu s nádechem skutečně přírodního materiálu. Proč to takhle říkám? Protože tato sedací souprava má vysoké dubové nožičky. My jsme to ještě umocnili celý ten nádech toho country stylu tou hnědou kůží. Má kontrastní prošití, tak aby vytáhli jsme vlastně ještě z té sedačky tu barvu té kůže, tu hnědou. A zase bílá se velmi dobře hodí s dubovou nožičkou. To znamená, je to skutečně na jednu stranu moderní sedací souprava a na druhou stranu je to sedací souprava, na kterou, když se podíváte, tak je to to, co by si chtěl koupit každý z nás, kdo má rád ekologii a zdravý životní styl. Sedací souprava je očelouněná kvalitní přírodní kůží. Ten vzorník a ta barevnost těch kůží je skutečně opravdu široká. V našem případě musíme trochu dbát při výběru na to, aby jsme to dobře sladili právě s tím přírodním dubem na těch nožičkách. Ta výška těch nožiček je právě proto tak vysoká, aby samozřejmě nám to umožňovalo volný průjezd robotického vysavače, což je dneska taky poměrně důležitá věc. Sedací souprava má celou řadu funkcí, řeknu úložné prostory, lůžko, polohovací područku, polohovací opěra, tak která bych si pohodlně sednul, a má samozřejmě velmi široký typový plán. To znamená, můžu vyskládat z této sedací soupravy jakýkoliv tvar a rozměr. Závěrem bych chtěl vám doporučit naše následující videa, kde teda detailně vysvětlujeme funkce, které tato sedací souprava má.